Tato historie o kočce má na počátku kocoura, a sice kocoura darovaného. Každý dar má v sobě něco nadpřirozeného. Každý je, abych tak řekl, Karel Čapek po léta přispíval do novin různými fejetony a psal o tom, co ho hodně zajímalo a bavilo. A protože byl pejskař a zároveň kočičkář, tak psal o svých zvířátkách a psal o tom hodně vtipně a bezvadně. Tak, jak je Dášenka notoricky známá, tak tohle byly pro mě texty nové a půvabné, protože sám jsem pejskař, takže k tomu mám blízko. Je to pro větší děti a je to pro dospělí. To znamená, že tam se dozvíte řadu postřehů vtipných o svým vlastním zvířátku a teprve si uvědomíte, ano, teď je to pravda, on ten pes se chová přesně takhle, jak to ten Karel Čapek napsal. Je tam krásné pojednání o tom, jak si hraje pes a jak si hraje kočka. A řekl, že to teda svatá pravda a nikdy jsem si to takhle neuvědomil, až když jsem to četl. Má to samozřejmě úžasný humor a postřeh a takovou fajnovost jazykovou, takže v tom se člověk potěší.